nějaké poznámky? Je pojď? Další písničku nejraději zpíváš. Poslední věc. Za prvé, jestli uvidíme tebe na osobní koncert. Samozřejmě jednak ta první škola, pokud to má technický název, to vzpomínání a asi to taky je, že jedno se bude jmenovat, protože to tak opravdu je. A to bude ještě právě poslední škola, na potom samozřejmě týden na Vánoce.